já první? Já, nebo ty. OK, ahoj, já jsem Sortim. A já Servil. A tady to bude naše první video. 25 faktů o nás! První fakt, že asi, co bychom neřekli? Že jsme dva. Jsme dva. Jo. Dva. Teda aspoň myslíme, jestli umíme dobře počítat. 1, 2. Jo, pohodě. To sedí. A co tohle? 3. To je trik. Takže jsme dva. Dobře, jsme dva. To je trik. Jo, první fakt máme za sebou. Jdem na druhý. Takže, oba dva máme dva rodiče. Ty máš 3. A jo. Ty vole. Ty nevíš, kolik máš rodičů. No jo, sorry no. Já jsem přišel Dobře, přece každý má 3 nebo 4 rodiče. No, někdo má i 2, a to jsou vadní lidi. Jo, vadný lidi. Tak dobře. Kdo má dva rodiče. Druhý fakt máme za sebou, jdeme na třetí Ale fakt. pokud máte dva lidi, tak to neberte, jo? To dva lidi. Jo, prostě 3, 4, 2, 5. Jo, my neurčujeme kvalitu člověka podle toho, kolik má rodičů, že? Jo, buď to je to, nebo to. Vyberte si. OK. Třetí fakt. Jsme strašní lháři. Tady to video nebude mít 25 faktů, ale jenom 15. Shoda okolností. No tak, třetí fakt máme za sebou. Na čtvrtý. No, čtvrtý fakt je, že oba dva máme rádi tady tu limonádu. Nemůže! No ne, Dick More. Je nalitej. Já si, že oba dva nebydlíme někde pod mostem. My jsme bohatí lidi. Ty do toho chcou. Tak jo, jdem na pátý fakt. Pátý fakt je, že bydlíme v balónu. Ten jemně navazuje na ten minulej. Jo, že nejsme chudí. A bezdomovci. A bydlíme pod mostem, nebydlíme. Jsme největší boháči. Já ho olíznu. Ne! Dobrý, to už stačí. Šestý fakt je? Šestý fakt. Další fakt je zhruba o tom, že užívám konopnou mast. Jo, furt ty žere. Žerej v ložičkách. Památ, nezakrývej mě. Ty jsi parchan. Mňam. No, jdeme na další fakt. Další fakt je, že požíráme kočky. Ano, zaživa. Jak jinak. No, občas si dáme psa, že jo? No, za chvilku si nějakýho půjdeme dát. No a asi půjdeme na další fakt. Tak další fakt je, že jsem jeden z největších chovatelů krys v naší republice. Jo, já taky. Oba dva máme dohromady zhruba 8 milionů krys. Nesplet si 3 nuly? To je jedno, to neřeš. 3 nuly nikoho ještě nikdy nezabili, věř mi. Takže. Dejš mi to. Ne, ta je moje. Tady tu krysu včera Jožka znásilnil. No, to nejde. Ani se neptejte jak. Protože takhle nám to zkazí chuť kýlu. No. Jako chováme už asi měsíc? 2? No. Nebo 2 roky? Asi tak. Já to mám. On si z nich pak udělá kožíšek, prej, nebo říkal teplonky, bačkory. Prák. Něco. No tak, další fakt za náma. Kolika teď to byl? Jsme teďka na 9. Tak jo, jdeme na 9. Devátý fakt je, že nemilujeme většinu z našich učitelek. No, ne všechny sice. No, ale zase na druhou stranu, v naší škole jsou docela dost dobrý holky, hezký. To? Že jo? Co? Ty tam spíš? No skoro, Spíš ve sorry, škole? přitom Spíš v noci? po obědě. Ty spíš i po obědě? Děláš si srandu? Spaní je dobrý. On 3/4 svého života prospí. No, tak to už je zase mimo náš fakt. Tak jdeme na 10. no. Další fakt je, jsme kočovníci. Je. Co to máš?
Zemři! Cowboy cykl. Titánu. On mi ukradl ten meč! Tak jo. Tohle byl další fakt. Jdeme na 11. Jo. To myslíš vážně? Dobře, teď máme tu 11. fakt. A to je, že si rádi dáváme okurky na obličej, že ano? Je to pravda? Co? Paní říkala, že nesmím pohnout pusou. A je to pryč. Kouzlo. Jdeme na 12. fakt. Máš to. Teďka 12. fakt, ano. 12. Novinky z geografie, ano. No to je jedno, bydlíme v Ústí nad Orlicí. to je v Pardubickém kraji. Ten je asi někde tady, takhle na mapě. A vypadá asi nějak. Tak to. Tak to nějak, no. Tak to. A potom bydlíme v Česku, to je takovej To stát. je takový, vypadá Tady je vevnitř Evropy. vevnitř. Říká se mu prej srdce Evropy, nevím proč. A to je asi všecko. Mě zajímalo, kde je pravá komora, levá komora, aorta a tak dále. Pravá a levá komora jsou v parlamentu. No. A aorta je co, prezident? Dobře, jdeme na 13. fakt. 13. Jo, 13. fakt. 13. fakt. Že jsme, že umíme hrát na kytaru. Samozřejmě já líp, to všichni víte. Jo, jasně. Já nevím, kdo mi furt píše na Skype, abych mu řekl, jak se hraje jakýkoliv rytmus, že jo. No. K čemu se tlemíš? Čemu netlemím? Sakra. Jde si za ten klobouk. Dobře, jdeme na 14. fakt. Co? Co to má zase být? To já, teď si člověk nemůže dát... Už to je pryč. To chci taky. No, každopádně, další fakt je o tom, že miluji třtinový cukr. Miluji třtinový cukr. Co? Třtina. Třtina. Jo, to je mohlo být další fakt, že neumím říkat skoro vůbec ř. To jsem taky neumět, proto jsem chodil do logopedie. Já taky. Jo, miluju třtinový cukr. Třtinový. No, dobrý, to už stačí. 15. a poslední fakt je, že jsem jednorožec. Jsi jednorožec? Ano. A nebylo náhodou v Harry Potterovi, že krev jednorožce ze mě udělá nesmrtelnýho? No bylo. Proč si myslíš? Chcep mě! Ty ještě žiješ? Já. Tadyhle. To furt chodí. Proto jsem nesmrtelný. Space, the final frontier. These are the voyages of the Starship Enterprise. Its continuing mission to explore strange new worlds, to seek out new life and new civilizations, to boldly go where no one has gone before. Tady to bylo naše první video. 25 faktů o nás. 25. No, 15, no. Tak, lajkujte, sdílejte, komentujte, Odběrujte. no a těšíme se na vás Příště. u našeho dalšího videa. Ahoj.